Tak milí přátelé, přikročíme teď k té slavnostní části našeho dnešního večera. Já bych tady ráda přivítala pana profesora Jaroslava Klokočníka a pana doktora Václava Cílka. A také bych ráda pozdravila další ještě dva spoluautory této knihy, kterou dnes budeme křtít, a to doktora Jana Kosteleckého a doktora Aleše Bezdíka, kteří nemohli dorazit. Tato kniha detekce podledovcových a podpovrchových struktur pomocí gravitometrických dat vyšla v červnu. V červenci. A máme tu čest jí tady pokřtít. Já bych předala slovo tady nejprve panu profesorovi Klokočníkovi, aby nám ji mírně představil. Já vám děkuju za možnost tu knihu zde pokřtít. To je druhá kniha, kterou tady můžeme pokřtít. První byla tato, Gravitační atlas Antarktidy. Tato je teda druhá. No a autoři jsou, jak je zde uvedeno, Klokočník, Kostelecký, Cílek, Bezděk. Doktor Bezděk má syna, který má karanténu od dneška, takže nemohl přijet, a Jan Kostelecký se bojí covidu, takže skončil na Vysočině a do Prahy vůbec jezdit nebude. Takže bych je rád omluvil. Takže myslím, že můžeme začít. Knihu polejeme, že jo? Ještě, jestli pan doktor Cílek řekl pár slov. Tak je to, tak je to taková proč do toho mám mluvit, když můžu mluvit? Jako... No je to taková univerzální knížka o tom, čemu se dají použít družice země. Tak děkujeme, co vyjádřím. Ne, prosím, je to hrozně podstatný ve dvou věcech. Za prvé, když lítá Grace, tak vidíte, jak ubývají zásobníky podzemních vod. Jo, to znamená z těch, já nevím, 25 velkých zásobníků podzemních vod na světě, že to lítá kolik 17 let. Vidíte ten trend, ono vždycky v dobách dešťů se to doplní a tak dále. Přečerpávání je to, myslím, že 15 nebo 17 zásobníků, včetně arabského zásobníku, celého Blízkého východu, Indu, povodí Indu, částečně povodí Brahmaputry. A je to i teda v Německu přečerpává, jo? Ale tam se to dá doplnit docela standard. To znamená, to je jeden z mála, je tam mála možností vidět, co doopravdy se děje jako pod zemí bez modelu, teda jako gravitační. Druhá věc je ta, z hlediska té současnosti je to důležité, že vidíte, jak ubývají ledovce. Pod povrchem, nikoliv na povrchu. Takže dneska většina toho odvodnění jde pod ledovcovýma řekama. Tak děkujeme. Knize přejeme mnoho spokojených čtenářů a poprosíme, jestli... Tady bych kolega. No ty! A budeme rádi, když i vy všichni, co jste tady přítomní, na knihu a na její úspěch připijete. A pak ji necháme kolovat a budeme čekat na další následovníky, pane profesore. No možná, uvažujeme o tom, že by se další nějak dělat zbytečně v půl měsíce. Tak nejdříve. Máme kolova. Já bych rád poděkoval celé řadě spolupracovníků, kteří tu nejsou jmenováni, kteří se na té knize nějakým způsobem podíleli. Jsou samozřejmě v managementu a také našim manželkám, své ženě Daně, která je přítomná za to, že mi dělá
skvělé zázemí. Nemáme i rukou, je to tak, že já klokočník může páchat vědu. Velice děkuju. Skrnička tady. Tak pojďte prosím, pojďte si tady nabídnout. Pojďte taky, pane učitelku, pojďte. Máme tady takový milý hlouček a... Jsme tu psali knížkovou podzemí, tak tam psali, že knížka by nemohla vzniknout bez prostého nepochopení našich manželek. A proto ji připisujeme, kteří nás inspirovali. Hrabida a Tania. Dámy a pánové, já bych tedy začal s přednáškou. Bude to jenom 20 minut a původně plánovaná přednáška Aleše Bezděka, která měla být po mně, je z důvodu jasně zrušena. Takže můžu začít. Tak když tak... ještě. Tak a teď bychom poprosili ještě pana profesora o krátkou přednášku právě o této knize. Předávám slovo a za záznam děkujeme Align TV. Dobrý večer, dámy a pánové. Takže se podíváme na obsah této knihy. Pardon, jdu špatným směrem. Ta kniha právě koluje. Vyšla v Cambridge letos v červenci a obsahuje následující kapitoly. Teorie, data, aplikace pro Antarktidu, paleojezera na Sahaře, vybrané impaktní krátery, úložiště ropy a olejů a plynů, zemních plynů a variabilní část gravitačního pole. To je to, co měl přednášet Aleš Bezděk, to, co přednášet nebudu, jenom se o tom stručně zmíním a budu rád, když k této kapitole ještě pak něco poznamená její spoluautor dr. Václav Cílek. Ne, že by byl jen spoluautorem jen této kapitoly, přes slovo geologa se prakticky kapitolami 4 až 8 prolíná všude. Takže tuto kapitolu dělali Jan Kostrelecký, Aleš Bezděk a Václav Cílek. V kapitole o teorii vzorčky dnes neuslyšíte, to je samozřejmě na to není čas, to už jste slyšeli dvakrát zde na tomto fóru. Používáme gravitační aspekty, což je nejenom tíhová anomálie v geodézii a geofyzice běžná, ale nad rámec toho ještě Marusio tenzor druhý derivací poruchového potenciálu, invarianty z něj odvozené, jejich specifický poměr, který je identifikátorem placatosti té podzemní struktury. Vždycky nějaká ta anomálie hustotní vybudí tu gravitační anomálii, to je tam vždycky. A potom strike angles úhly napětí, což je hlavní směr tenzoru, Marusiho tenzoru, který má nejenom matematický význam, ale i geofyzikální význam. Souvisí s napětími, které se tam vyskytují v důsledku něčeho, co se událo třeba v důsledku impaktu nebo různých napětí, která se v tom prostoru odehrává. A pak jsou to virtuální deformace, což je vlastně převod tížnicových odchylek na malé posuny. Proč tohle všechno, celý tento zvěřinec gravitačních aspektů, že by stačila tíhová anomálie? Nestačila. Tíhová anomálie nám poskytuje základní informace, ale neřekne nám o tom, jak to konkrétní ložisko je orientováno, jaký má rozměr a podobně. Tady jsme si udělali takový modelový příklad, abychom význam některých těch gravitačních aspektů, které se neanulují v tomto jednoduchém případě, abychom to ilustrovali. Červená křivka je protíhovou anomálii pro zvolenou kuličku o této hmotnosti m krát g, to je univerzální gravitační konstanta. Na ose x je hloubka a na ose y je něco si, co nás teď nezajímá. Delta g poklesá, ta tíhová anomálie poklesá rychle, že z r na druhou od toho zdroje poruchy, ale u TZZ je to ještě u té druhé derivace v radiálním směru, což je jedna složka Marusiho tenzoru. Ten pokles je mnohem rychlejší a u těch invariantů ještě rychlejší. Co to znamená? Že můžeme pomocí těch vyšších derivací sledovat detaily hustotních anomálií nehluboko uložených. To je velmi důležité.
O tom, že TZZ je důležité, věděli geofyzici dávno, to je nic nového. Na Zemi se zkoušeli gradientometry, Edwardovy torzní váhy, ale ono to moc nefungovalo, to bylo zašuměné. Dnes díky pokroku technologie létají gravimetry, gradientometry, gravimetry mezi první derivaci, gradientometry druhou. Gradientometry létají na letadlech a jeden byl umístěn na oběžné dráze na družici ESA GOCE, Gravity and Ocean Circulation Explorer, 2013. To podstatně zlepšilo znalosti o gravitačním poli. Pro nás jsou vždy vstupními daty modely gravitačního pole Země, což jsou Stokesovy parametry neboli harmonické geopotenciální koeficienty, které se určují z nejrůznějších typů družicových a nedružicových dat. Také z těchto gradientometrických dat. To je celá samostatná kapitola, v tom je zamontováno tisíce lidí na světě, kteří nějakým způsobem k tomu přispívají, a celosvětová dlouhodobě pracující síť pozorovacích stanic, takže o tom tady není příležitost mluvit. Čili gravitační aspekty obecně jsou mnohem víc vypovídají o tom, o té hustotní anomálii, která je pod zemským povrchem. Takhle třeba vypadá uspořádání toho Marusil tenzoru, to je těchto právě pět nezávislých složek, které by se sečtou dají záporně tuhle. Na hlavní diagonále je XXYZZ. Takže tady máme přehled, jak vypadají ty výsledky v druhých derivacích v ETVŠích pro jezero Vostok. To je tenhle modrý flek, negativní anomálie. Asi 200 km dlouhé, asi až 70 km široké. Díky tomu my poznáváme orientaci a prostorové rozložení. Kráter Koperník na Měsíci, opět modrá je západná, červená je kladná. Tak jako vidíte, že to je víc, než nám dodá tíhová anomálie. Strike angles, úhly napětí, jsou někdy chaotické, někdy učesané jedním směrem. Co je modré a co je červené, teď není důležité, ale důležité je, že je to na levém obrázku učesané. A to má určitý geofyzikální význam. Například to indikuje impact jako takový, impactní kráter. Kolem toho kráteru je takové halo, taková svatozář, která jde kolem dokola toho kráteru. Nebo plástev, nebo ložisko, ropy nebo zemního plynu nebo podzemní vody, které bývají často společně. Takhle to vypadá u kráteru Vredefort, který je obrovský, který má průměr asi 250 km. A ten centrální pík, to je to červené vlevo, tak tam jsou ty strike angles takhle pěkně uspořádané. A kolem těch lemů, které jsou tam dva, to jde také kolem dokola, ty čárečky vytváří ono zmíněné halo. Další kapitola. Jdeme na Antarktidu. Tam jsme si dovolili objevit, domníváme se, dvě kandidátky pod ledovcové sopky, tři jezera, jednu ledovcovou pánev a přispěli k diskuzi o impactním kráteru, o obřím impactním kráteru s maskonem uprostřed ve Wilksově Zemi. Budeme se soustředit na oblast mezi čísly 9 a 10. 9 je jezero Vostok, 8 je Gamburcevovo podledovcový pohoří, všechno je pod ledem, třeba to jezero Vostok 3 km pod povrchem ledu. A čtyřka je Wilksova země. Tak do této oblasti jdeme, podrobněji se na to podíváme, LV jezero Vostok, G Gamburcevo Subglacial Mountain, a ty kolečka, to jsou místa, kde topografie ukazuje, že se tam něco děje, jako je tam takový izolovaný pík, což ještě nic neznamená. Co to je za topografii? Ta se získává pomocí radarů pronikajících ledem, které proniknou ledem, jako kdyby tam nebyl, a zarazí se až o vodu anebo o skálu. To společně s gravitačními daty, hlavně z družice GOCE, přispívá velmi podstatně k poznání toho, co je pod tím povrchem ukryto. Existuje kombinace gravitačních a topografických dat, topografické řešení, které my jsme použili. Jména těch řešení nejsou teď podstatná. Takže jdeme dál. Soustředíme se na to,
jaká jsou ta data z radaru pronikajícího ledem. Ty čárky to jsou místa, kde ten radar měřil. Tam, kde je to husté, kolem jezera Vostok například, je to tak 5 kilometrů od sebe, takže tam by se jednotlivé čárky slívaly. A pokud jde o jiné oblasti, tak je to až 50 kilometrů. Pokud by se náš útvar, který nás zajímá, o kterém si myslíme, že by to mohlo být něco zajímavého, nachází v místě, kde nejsou měření, tak jdeme od toho, protože tam to vytváří neskutečná artefakta. A naštěstí kolem jedničky a dvojky, kolem těch koleček červených, tak tam to není ten případ. Takže jsme se podívali na gravitační signál. Samozřejmě kladná místa jsou na řadě míst, ale pokud je to v nějakém horském pásmu, tak nemám šanci odlišit nějakou sopku od běžné hory. Sopka může mít vyšší hustotu než ta hora, ale to mi nepomůže. Takže tam, kde je to izolované, taková nějaká sopka havajského typu, hodně placaté, to je tak kilometr vysoký, kilometr 200 metrů, nad okolním povrchem, základna kolem 70 kilometrů, typ Mauna Kea, tak to je podezřelec. Tak se podíváme na jeho gravitační signál, úplně typický pro sopku. Jednička a dvojka, tam nahoře vpravo. A takhle vypadají virtuální deformace. Červené uvnitř, kolem toho sopouchu, a modré kolem té celé sopky. To červené je dilatace a to modré je komprese. Tak to jsou naše kandidátky na sopky, které jsme pojmenovali Dana a Zuzana. Další, jezera. Jezero Vostok vidíme tady dole, opět topografie z radaru pronikajících ledem. A k tomu nahoře pod Gamburcovým pohořím, západ je nahoře, tak tam je sbírka známých jezer. Ta nudle dlouhá je 90 stupňů. Jezero se jmenuje 90 stupňů, protože je na 90 stupních východní délky. Vypadá to tak, že je tam něco jako bejzin, který připomíná jezero Vostok. Prohlubeň, pánev, která je jak směrováním, tak svým tvarem docela podobná a podobně orientovaná. A ta jezera, co tam teďka jsou, vypadají jako zbytky něčeho původně většího. Tak jsme se podívali na gravitační signál. Kompletně tady máme druhé generace v radiálním směru. Prošli jsme si to, prošli jsme katalogy veškerých jezer v Antarktidě, jich přes 400. Tady v této oblasti jsme našli 3, které v žádném z nich nejsou označeny L, M a D. Těmi písmenky vidíte to tam ve čtverečkách a to jsou naši kandidáti na subglaciální jezera. Paleo jezera na Sahaře. Sahara střídá období hnědá a zelená, kdy tam není a kdy tam je voda. Když je tam voda, jak to vypadá takhle, běhají tam velká zvířata, jsou tam velké vodní plochy, megalejk Čad nebo Fezan nebo nahoře Čoc. Z toho jsou teďka jenom takové slané zbytky. To biologové vědí a gravitační signál takové oblasti je samozřejmě v tíhové anomálii a v TZZ negativní signál, specifický signál v dalších gravitačních aspektech. Tak jsme si prošli jednotlivá známá paleojezera, naučili jsme se, jak to tam vypadá, tak třeba tady v Tunisku, v tom Čot, je takováto topografie, to modré je, není voda, ale je to, že je to pod současnou úrovní moře. Pak tu ukazujeme tíhové anomálie v Meligalech, tady jsou takové jakoby 4 přítoky vody z hor směrem dolů do toho dělíku. A to je ve virtuálních deformacích. No a pak jsme postoupili kousek dál do Egypta na hranici Egypta a Libie. Great Sensi je velké písečné muze. Je to topografie, tady povrchová topografie, zase z druhicových dat, je to po jedna. A to je taková jako deska skloněná, taková rovina skloněná od Gil v Kebíru, to jsou ty hory dole. Nahoru směrem k Sivě, to je deprese a oáza, a je to asi 700 km dlouhé až 300 km široké. Tam je, výjima těch písečných dun, které jsou až 200 metrů tlusté, vrstvy písku, které jsou až 200 metrů tlusté, výjima toho tam v podstatě
není žádný význačný terénní útvar. Nicméně gravitační signál je úplně rozeklaný. Ten uvidíme v zápětí. Tady jsou puntíky, kde bylo archeologické osídlení. V tom Grand Sensi, v tom Velkém písečném moři není nic, asi protože je to pod tlustou, že to bylo pod tlustou, že je to pod tlustou vrstvou písku. Gravitační signál vypadá takto, to jsou tíhové anomálie, podobně to vypadá v druhý derivací v radiálním směru. A právě v tom Velkém písečném moři je negativní anomálie, velká negativní anomálie. Udělali jsme si profily, porovnali topografii, porovnali gravitační signály a domníváme se, že zde se nachází jezero, jejichž jezera, jejichž možný rozsah vidíme na tomto obrázku. To jsou dvě možná paleojezera v té severní části a další se možná skrývá mezi Kargou a Toštou. Karga je zde a Toška je teď, jak se zdvihl, měl v těchto místech a spojuje a tuhle oblast takhle s Kargou. Tak, tam typujeme další možné paleojezero. To je topografie téhle oblasti mezi Kargou a Toškou, psáno také Tuška. A takhle si představujeme, takhle jsme odvodili ze stavu mezi tíhovou anomálií a výškou, možný rozsah toho jezera, to je to modré. Ta archeologická naleziště jsou označena červeně, takže se nám neutopí, jsou někde na břehu, to je v pořádku, na břehu museli být, protože oni vodu potřebovali samozřejmě k životu, takže to docela slušně vychází. Vybrané impaktní krátery. Známý impaktní kráter obří je na severu Yucatánu, Chicxulub, tady vidíme jeho negativní anomálii, to zelené, on je napůl ve vodě, je to zelené, je v podstatě plochý terén, jak v tíhových anomáliích, tak topograficky to odpovídá, pak je Kampešská lavice hub dolů do Mexického zálivu, tam je hloubka, takhle to vypadá na tradičním obrázku tíhových anomálií z míst, kde se těží, kde zkoumali, jestli tam bude nebo nebude ropa, je tam ropa, to souvisí zcela jistě s tím impaktem, takže v okolí v Kampeši se těží ropa a takhle vypadají ty tíhové anomálie, to je dva pruhy, průměr 170-250 km. A vpravo z družicových dat a z těch družicových dat ještě máme virtuální deformace a na pravém obrázku úhly napětí, které jsou takhle zorientovány kolem dokola v té nemořské části. A ty tečky, to jsou cenote, to jsou místa, kde ve vápenci se to propadlo, je tam voda, takové macochy vyplněné vodou, ty Májové využívali. Takže ty jsou pěkně na těch místech, kde právě došlo těm postimpaktním pohybům. To všechno pěkně sedí. Další známý kráter je Popigaj. Ten je na Sibiři, má průměr asi 100 km. Tady vidíme jeho tíhové anomálie, druhou derivaci, radiální směr a virtuální deformace. Tohle je třeba negativní hodnota, samozřejmě v tom kráteru a kolem tenhle je hodnota pozitivní. Ano. Pomoc ženy je všestranná. Kšandy chodáci budou už muset nový služby. Tak. Vypadá to, že tento kráter je násobný, jak vidíme. Jsou tam za sebou pěkně do řady sezrazeny krátery. Takže je možné, že tento kráter není sám publikován. Nedaleko odtud, je to opět Popigaj, tam nahoře to kolečko a tady druhé derivace. Nedaleko je objekt Kotua Kanská, je dokonce ještě většího průměru asi 200 km, o kterém se domnívají, že by to mohl být impaktní kráter. Geologický průzkum Rusové provedli, ale publikace jsou jen nedokonalé, neúplné v ruštině,
kdo ví, co tam tají, přesně v oblasti, kde třeba u Popigaje se těžily průmyslové diamanty, byl tam gulag, takže tam určitě nějaká zvláštní sdílnost od nich na zemi to očekávána. Tak jsme provedli gravitační analýzu, tady vidíte virtuální deformace pro tu Kotu a Kaňskuju, tady tíhovou anomálii a druhou derivaci, pochopitelně negativní hodnota uvnitř, tady je centrální pík, kolem je i když fragmentovaný, ale slušně viditelný lem. No a to je tedy náš kandidát na kráter publikováno a zpět do Antarktidy, do té Wilksovy zemi, do té Wilksovy země. Tady je záběr v tíhových anomáliích, kde je celá Antarktida a nyní takto budou všechny ostatní záběry, tedy potom míří směrem k Austrálii, to je tamhle nahoru, a tady jsou vyneseny virtuální deformace. U kráteru by člověk očekával, že uvnitř bude dilatace, že tam budou negativní hodnoty tíhových anomálií, druhých derivací. Není tomu tak, tam je ten Maskon, ona to má průměr přes 500 km, takže to bude tím. Jak jste si možná všimli, ono je to takové nedodělané. To je půlkruh a nahoře mu něco chybí. Tak jsme se podívali do Austrálie, inspirováni prací von Fresseho a kolektivu, jak to tam vypadá, vynesli si všechny gravitační aspekty pro jižní Austrálii, dali to dohromady, to znamená ty kontinenty přisunuli k sobě v podstatě dnešním severojižním směrem a už to tam vychází celkem kulaté. Podle Fresseho by to mohl být tento impact, který způsobil rozhraní prvohor a druhohor před 250 miliony lety, podobně jako Chicxulub způsobil rozhraní druhohor a terciéru před asi 65 miliony lety. Publikováno. Grónsko. Tam jsou pod ledovcem dva krátery, podíváme se na Hiawatha, publikace Chiari a ostatní, ty udělali geologický průzkum, tam jsou specifické odměny po tom impactu, ale gravitační průzkum, gravitační rozbor chyběl. Tak to vypadá topografie zase z radaru pronikajících ledem. To celé se koná, prosím, pod ledem. Tak to má průměr asi 30 km, vytvořili jste tam jakýsi přítok. Takhle vypadá ten kráter jako gravitační signál, čili tam modrý flek, negativní anomálie, to je to, co se očekává. Detaily očekávat nelze, protože naše rozlišovací mez je 10 km, tohle má 30 km, tak jsme rádi, že vidíme, že to tam je a nic víc. A navíc je to pod ledem, ten signál se samozřejmě tlumí. V tíhových anomáliích minimálně, v druhých radiálních radiovací docela dost. Podobně to vypadá pod mořem, hloubce skoro 4 km v Indickém oceánu, kráter Burkle, kousek od Madagaskaru. Tady máme jeho druhou radiální derivaci. Samozřejmě netroufil bych si s tím jít, kdybych nevěděl, že tam našli impaktní doklady geologové. Oni tam dělali průzkum, vrtali tam, chtěli tam najít, naštěstí nenašli ropu. Takže z toho místa jsou výsledky. A gravitační analýza podporuje samozřejmě zase zlišovací mezí malou, má to průměr zase těch 30 km, že by tam kráter mohl být. Strike angles o tom také nasvědčují, protože tady máme v širším okolí takhle směrované a v tom místě, kde má být ten kráter, tak tam je to směrované sever-jih, čili ten dopad by se mohl konat od východu na západ nebo opačně. Podle pověstí je, podle mýtů, se ten dopad konal od východu. Takže tyhle věci spolu souhlasí. Samozřejmě na mýty nemusíme dát, ale je to pomůcka. Jako vodítko, že nám to funguje dobře, jsme použili kráter Ries, jsme v Nordlingenu v Bavorsku. Šipky jsou směr dopadu, to geologové vědí, vytvořil se kráter Steinham. Ten je pod naší rozlišovací mezí a Ries, tam je zase změna těch strike angles v bezprostřední blízkosti kráteru. Ta dlouhá šipka směřuje k nám na Vltavíny.
Ejecta Altavini. Poslední kapitolka bleskově Oil and Gas Deposits, tam, kde jsou ty Staikinky, jsou česané, tam jsou naleziště ropy nebo zemního plynu nebo podzemní vody nebo všechno pohromadě. To je prokázané, to jsme si probrali všechny takové lokality a tím pádem prakticky neexistuje z tohoto pravidla výjimka. Kde toto je, tam je to učesané. Ale je to učesané i mnohde jinde, než tam, kde jsou známá ložiska, takže vzniká otázka, proč to tak je. Může to být tím, že jsou to další potenciální místa, kde může být, kde mohou být další ložiska. Toto je známé místo Ghawar v Saudské Arábii, kde je to učesání taky značné, ale to už necháme lidem, kteří se zabývají těžbou těchto věcí. Nedávno Egypt otvíral ložiska v Středozemním moři a v deltě Nilu, tam nahoře ta tečka, je Zohar. Zohar, to je největší naleziště, patří Egyptu a Levantia, tam už patří Izraeli. No a ono to pokračuje do delty, pokračuje to i na západ Egypta a tady dolů do Rudého moře, skoro k Hurghadě. Tam jsou ty vektorky zase pěkně učesané. To všechno byla statická část gravitačního pole. Z těch Stokesových parametrů, které jsou známy dostupně 2150, co rozlišovací mezi asi 10 km na zemském povrchu, se dá už letos, jak vidíte, určit. To, co dřív vůbec nešlo. Ale to je soustředěnost družicových a dalších měření za dlouhou dobu. Existují desetidenní nebo také měsíční řešení, jako jednoměsíční, kalendářní měsíci myslím, říká se tomu monthly solutions, takže měsíční řešení pro potenciál a pak porovnáváme měsíc po měsíci a vidíme, co se děje, jak to Václav naznačil, jak ten geoid dýchá, jak se tam děje, něco, třeba mění se hydrologický signál, sezónní změny, přes které se mohou překládat sekulární efekty. O tom měl hovořit Aleš Bezděk, nebude, omlouváme se. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme za krásnou přednášku. Ještě hovořit pan doktor Cíl. Možná, že by k tomu chtěl Václav Cílek něco připojit. Jestli byste mohli ještě na chviličku. No. Ono je pozdě, my jsme začali o hodinu později, jo, což je teda nesluší. Jo? Takže já už vlastně o tom nechci moc mluvit. A... Ne, jako fakticky, to si řekněme na rovinu, tohle to se nedělá, to není kolegiální, to je docela takový jako na hraně. Takže tím pádem, tohle stavit o konkrétních záležitostech, které taky mají ekonomický význam, vlastně přichází, to je na vás, jo, jo, přichází vlastně mírně niveč. Dobře, z těch věcí, které tam byly možná důležitý. Megajezera a starý kanion Nilu. On byl místama hluboký až okolo 2 kilometrů, postupně byl zaplňovaný, moc do něj pronikalo. Dneska máme pás oáz většinou v místech, kde větry vyvanuly písek do hloubky okolo 200 metrů. To znamená, ta hloubka té spodní vody pod Saharou je zhruba těch jako 200 metrů. Takže bylo možné dosledovat vlastně některý z těchto starých koryt Nilu. A to, co teda doopravdy je nový, jsou ty velké jezera. Ty velké jezera byly něco jako typ jezera Viktorie. To znamená poměrně mělký, rozsáhlý, vysychaly, rozpadaly se do částečných vlastně pánví. Dá se vysledovat místy, kudy přitékaly řeky, a to znamená v těch hlubokých jako partiích, jo, v hloubkách třeba několik set metrů dneska pod povrchem. Máme tam měření, že všude tím zemním radarem, ty ukazují tu hustou síť vlastně těch radarových řek, ale to je prostě záležitost starého holocénu nebo konce glaciálu. A to jsou struktury, které jsou několik nebo několik desítek metrů pod povrchem. Já jsem tu Saharu dvakrát projel napříč, jo, takže to bylo docela dobrý, že aspoň tam měl člověk vlastně nějakou orientaci. O Antarktidě se tady mluvilo. Tam je několik jako hrozně zajímavých rysů. Takovýto první zaledění Antarktidy je nějakých 14 milionů let, to odpovídá to miocénu.
a ten povrch té Antarktidy pravděpodobně odpovídá zhruba zarovnaným povrchům Českomoravské vysočiny. Jsou to v zásadě ještě ty miocenní povrchy, které pak byly rozpohybované tektonikou, a jak bylo rozpohybováno to tektonikou až do dneška, tak tam vlastně vznikají ty velké sopky kolem. Takže já to zase tady nemá cenu se vlastně vracet k těm obrázkům, ale od toho jezera Vostok, to je pro nás jako nesmírně důležitý, protože to jezero starý několik set tisíc let, je zakrytý ledovým špuntem, to znamená, obsahuje v sobě ekosystém, který je starý několik set tisíc let. Jo, podobné místo je možná v Antarktidě, ale jinde není. Zase ta mapa vlastně ukazuje, kudy pravděpodobně šla hlavní řeka, jak na tím byla ta další pánev. Ono i dneska na té Českomoravské vysočině, kdybyste někde udělali přehradu 40 metrů vysokou, tak se vám vlastně obnoví ty aluviální jezera a uvidíte vlastně jiný typ reliefu krajiny. Dost jako vzrušující je záležitost s ropou a s plynem. Tam je myšlenka taková, že v okamžiku, kdy relief není rozbitý, nebo geologická stavba není příliš rozbitá tektonikou, tak se vytváří ty ploché domovité struktury, které čerpají, tím waterliftem se tomu říká, to znamená ropa. Ložisko ropy vzniká tak, že voda unáší drobné kapenky ropy, které jsou lehčí, že jo, a v těch pastech se vlastně jako hromadí. To znamená dneska najít nové ropné ložisko, zejména v tom offshore drilling, to znamená v těch hlubších partích oceánu, tak to vám každý vrt stojí několik set milionů dolarů. Jo, ten vrt prochází 2-3 kilometry vody, pak jsou tam takovýhle 4 body, které jsou GPS-kový, to znamená ta loď, která nemůže kotvit na volný moři, jo, to je prostě, tam má motory, tak se trefuje vrtem, jo, třeba 3 kilometry dlouhý soutyčí vlastně do takového trichtíře a pak se ještě vrtá 4 kilometry dolů. Jo, to je doopravdy, jako, to jsou velmi jako složitý technické systémy. A takže většinou prostě takovýhle vrt, jeden nebo dva, projde prostě do ložiska, který tam není, že, který je hluchý, a v tom okamžiku všichni spanikaři a jdou od toho, protože prostě právě utratili 200 milionů dolarů a nic z toho nebylo vlastně. Jo, takže tato možnost dostat se k něčemu jako k metodě prvního přiblížení je prostě jako naprosto jako zásadní záležitost. To znamená, funguje to jenom statisticky. Nejsme schopní, že jo, udělat víc. Ty firmy tam mají detailní geofyziku, detailní geologii. Je to předmět většinou jako vlastně jako tajný teda. No a z těch dalších, já nevím, zajímavostí, to by možná tak stačilo prostě zhruba jako ochutnávka toho, co je vidět z Družice. Teďka ty výsledky té Družice, pokud se nepletu, jsou zdarma, že jo? To znamená, jo, je to možnost, jak se dostat k docela jako jedinečným materiálům, který jsou financovaný Evropskou unii nebo prostě více agenturama dohromady. A jak jsem říkal, zejména v těch environmentálních záležitostech, je to prostě věc, která je dneska k nezaplacení, protože doopravdy víme, že během 20 let dojde k velkému problému se spodní vodou v Iránu a v Pakistánu minimálně. Jo, a na dalších místech. Na tom se dají stavět vlastně i politologické predikce do budoucnosti. Já nevím, já bych takhle to dál už jako nerozváděl, spíš jestli někdo má na něco otázky, buď to na mě nebo na pana doktora, tak můžeme odpovídat. Jestli má někdo dotazy, tak poprosíme. Já bych se chtěl zeptat na ty majské studně, jak na Jukatánu, tam byly takhle do půlkruhu. Jaký mají tak řádově průměr a jak asi vznikly? Jako samozřejmě impactem, že jo, ale potom, jako jak vznikly? Není to přímo impact, je to postimpactní. No, postimpactní. Máme geologa. Když jsme jim přičeně třeba koukám na jednu z těch studní typickou, tak má průměr 30 metrů. Voda v ní pitná už není, že tam tak dlouho házeli obětiny, a včetně živých, až teda nečistili, pak si myslím, že to mohlo špatně dopadnout, routek zvítězil. Je to děvra ve vápencovém materiálu, vyplněná vodou často, že jsme třeba v tom té Čičenice nebo Zibilčeltenu 10 metrů nad mořem, tak je to propojené i s mořem, takže jsou tam systémy velice složité. Májové takové jeskyní systémy používali, k
ceremoniálním účelům existuje jedna knížka, která o tomhle tom pojednává. Standa Chládek. Přesně. Ano, to mě vypadá. Můžete prosím k těm cenotům ještě něco? Jo. Jsou to cenoty, je to krasový jev a v podstatě to ukazuje tak, že v tom impactu funguje určitá tlaková vlna, která vyzní často na nějaký určitý hranici. Tam dojde k tomu, že ten vápenec má mikrofraktury. Takže v tom vlhkém monzunovém klimatu, když se to začíná rozpouštět, se začíná rozpouštět v těch drobných vlastně puklinkách a se jako rozšiřují, že jo, propadávají směrem dolů, ale jsou napojený na systémy podzemního odvodňování, protože během poslední doby ledový, stejně jako všech v posledních dobách ledových, ta hladina oceánu byla dejme tomu 120 metrů níž. Takže tam jde takový jako velký systém. A tady je prostě nádherná kontrola, protože ten kruh cenotu je opravdu prostě takový jako půlkruh, nebo necelý půlkruh, tak to vlastně ukazuje, jak na tu roli tektoniky při tom rozpouštění, tak i na to působení té tlakové vlny mimo vlastní impact. Což pak někdy můžeme ukázat, je důležitý na tom měsíci třeba. Nějaký další dotaz? Chce se ještě někdo na něco zeptat? Tak dotazy už nemáme. Tak poděkujeme.